Já jsem jenom chtěl poslední slovo. Já bych chtěl říct nebo pár slov za někoho, kdo tady dneska bohužel být nemůže. A to je mňau, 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 mňau. A největší přání mám, aby tady novomanželé Martinko a Dané, abyste měli takovou tu radost, štěstí, úsměv na tváři, přinejmenším do zlaté svatby. A víme, že manželství se neobejde bez mráčku a je to jako stavebnice duplo. Neobejde se to bez důvěry, úcty, porozumění, lásky a odvahy. A proto bych vám všem chtěla říct na závěr takovou jednu větu moudrýho člověka, která vlastně se vztahuje do každého manželství, do každého vztahu. Od toho máme dvě oči, aby jsme dokázali jedno přimhouřit, bude-li to třeba. A od toho máme dvě uši a jedna ústa, to proto, aby jsme více naslouchali a méně mluvili. Takže třeba si na to během manželství vzpomenete, máme vás rádi a užijte si dnešní den a hodně štěstí. Když se dnes rozhlídnu, vidím rodinu, přátelé a lidi, na kterém vás záleží. Přeju vám, aby vám vydržela radost maličkostí, abyste si i za mnoho let měli pořád co říct a aby vás neopouštěl ten pocit, který měl Dan v hlase, když mi tehdy poprvé volal. Na Marťa a Danu. Hezký. Ty jsi zbála, že tě to nebude slyšet? Dobrý. Dobrý. Já jsem vlastně mikrofon. Dobrý cecky. Dobrý cecky. Slyšíte to, ježišmarja? Jsi dobrý. No. Marta je skvělý, usměvavý, pozitivní člověk, který za každé situace se snaží všechno zvládnout sám. A pamatuju si, jak si mě líčila a vypadala jsem fakt šíleně. A hrozně jsme si to užili. Jeli jsme těstoviny, pili jsme víno a na to strašně ráda vzpomínám. Vzpomínám si, když jsi byl maličkej, lezl si doma po koberci a jako správnej auťák si tam každý ten drobeček sbíral a ukazoval mi ho a říkal možná to je to, co ti doteďka zůstalo, to jsi prostě ty, můj malej auťák Daneček, i když jsi mě dávno přerost. To byly různý odpoledne, hráli jsme si na modelky, fotili jsme se na Facebook, když jsme zakládali první profily, anebo jsem se hrozně často chodila koupat s ním do bazénu. Dane, přesně si pamatuju moment, kdy jsi mi volal po první noci s Marťou, kterou jste celou propovídali a já s tebe cítil to nadšení a lásku. Věděl jsem, že to je něco, co ty jen tak neupustí. Marťo, myslím, že jsi do Danova života přinesla něco, co mu dlouho chybělo. Klid, oporu a někoho, s kým může být úplně sám sebou.
Žádám přítomného snoubence, pana Daniela Havla, aby slovem ano prohlásil, že vstupuje dobrovolně do manželství s přítomnou snoubenkou Martinou Švorcovou. Ano. Děkuji. Žádám také snoubenku Martinu Švorcovou, že se dobrovolně rozhodla pro tento sňatek se snoubencem panem Danielem Havlem. Ano. Dane, já jsem ráda, že jsi tuhle Marťufínu chytil. Ty si toho trenéra drž, nepouštěj se ho, ať vám to vydrží. Tady Zdenička říkala do té zlaté svatby, my s Jirkou říkáme, už máme skoro 30 let, to je taky pěkný, tak vydržte co nejdéle, klidně zlatou plus 30, nám je to jedno. Užijte si to, milujte se a já vám všem děkuji, že jste přišli. Tak Martinko, pamatuju si, když jsi měla první cestu do Chorvatska, na tvůj zážitek, kde se v tobě projevil už technický typ a talent, když si na pláži zmáčkla startovací knoflík skútru a ten se bohužel rozjel a pán, který to měl na starosti, si klepal na hlavu a málem jsme zaplatili velkou pokutu, ale naštěstí tomu tak nebylo. Takže ať ti ten technický talent vydrží i do manželství. Mám tady další díl podcastu s náhodnými lidmi. Takže, jaký je váš jako pohled na jako dnešní trávu? Jako je dostatečně zelená, nebo prostě dřív byla víc zelenější? Z mýho pohledu dneska je to takový prořídlý. Ta barva není ono. Nevím, může za to určitě mládež. Prostě za Babiše bylo líp. Přesně tak, přesně. On je teda zpátky, ale bylo líp předtím. Děkujeme. Není zač.